Přátelé, dáme si takový malý blogísek. Já si nejsem jistý, jestli se mi podaří překřičet tady. Počkej, trošku vám to stáhnu. Tak, abyste viděli kotel hostů FC Tokio. Musím říct, že poslední dobou jsem trošku šidil Football Fanatic, samozřejmě mě to mrzí, ale je to hodně práce, teďka je i cestování. A když jsem vyrazil do Tokia, počkej, já to dám zase trošku víc, když jsem vyrazil do Tokia, tak jsem si řekl, že tady dám jeden fotbal. V Tokiu se nic nehrálo, já vám to ukážu. Tady odcházejí smutní domácí, počkej, tady. V Tokiu jsem nic nehrál, tak jsem musel do Yokohamy, což je vlastně takový malý městečko, asi 4 milionový, zhruba bratru nějakých 20-30 kiláků, je to fakt hned vedle. Takže v podstatě derby, není to asi úplně ten nejvěrocenější zápas, ještě vám to trošku stáhnu takhle. Ale musím říct, že to bylo naprosto fantastický, jinak bych si asi do tohohle blogu ani netlačil, ale byl to běhavej, technický hrozně, hodně po zemi fotbal, rychlej, naprosto bez přerušení, nebo pokud to nebylo nutné, tak bez přerušování, protože jako když tady si někdo lehne, tak fakt už k tomu musí mít důvod a strašně málo těch faulů se pískalo, takže mi se to strašně líbilo. A takhle, jak jede kotel hostí, tak jeli půl hodiny před začátkem a od té doby podle mě teďka jako třetí hodinu v kuse, něco naprosto neuvěřitelné. OK, o přestávce vynechali teda, jo. Takže naprosto skvělá atmosféra. Támhle vidíte ještě v podstatě furt plný jako kotel domácí, který teda mlčí teďka. Očekávám, že se tam ještě něco bude dít, protože si jako moc si nedokážu představit, proč tady, na co tady teda čeká, jo. Ty jeli taky skvělé, z obou stran naprosto skvělý utkání. A přestože jsme na 70-tisícovém stadionu, tohle je možná největší stadion fotbalovej vůbec v Japonsku, sešlo se nás tady, ty vole, podle mě takových 20 tisíc, o moc víc ne. Je fakt, že naproti teda je hlavní tribuna, která je samozřejmě prořídlejší, jak už to tak bývá na těchto fotbalech, ale i přesto, že opravdu tady jako zdaleka nebylo plno, tak ta atmosféra byla naprosto fantastická. Probíhalo to celku jednoduše, domácí, musím říct, že ten koncept znáte třeba z Evropy, Rumuni to hodně dělali, máš vlastně obranu a zálohu jako domácí hráče a vepředu tři Brazilce. Tohle zkusil domácí, jo, tak teďka vidíme tamhle, počkej. Teďka tam bude probíhat jakási teda děkovačka, ne úplně, ten výkon nebyl špatný, bylo to 1-1, domácí vedli, já jsem si říkal, ty vole, pátá minuta, domácí 1-0, teď se asi nezvládnu překřikovat teda s hlasatelkou. A domácí vedli 1-0, jak jsem si říkal, že to je ložený. Pak vlastně trošku přestali a hosté teda FC Tokio jeli se svýma fanouškama, který fakt byl jako naprosto fantastický. A otočili to na 3-1. Krásný akce, hodně se střílelo z dálky teda, ale ve spoustě jako případů se to snažili dotáhnout až do kasy. Někdy až moc vlastně, jo. Někdy si dali 4 přihrávky před vápnem. Ale fakt teda jako dobrý technický fotbal bez nějakých velkých zdržování. Přestože se nezdržovalo, tak se nastavovalo 5-8 ve druhém poločase. A musím říct, že jsem úplně nadšenej. Domácí teda sázeli na to, ty neměli ten brazilský útok, když tam měli jednoho kluka taky, nevím, jestli to byl Brazilec, myslím, že jo. A do toho dva takový kluky, strašně zajímavý vlastně, takový ty desítky. A podle mě měli oba dva dohromady 170 cm, jo. Prostě jaký malý. Na blondě to nabarvený, což už si jako... To už si řekneš, to je vlastně typ fotbalisty, jo? Takový trošku smrdeček, vlastně hrozně technický. A vlastně to trošku jako parchanti byli, ale hráli teda výborně. A ty breaky se jim dneska dařily líp, takže tohle ještě vám to ukážu. Furt, jo, jsme 10 minut po konci utkání a furt vlastně oba dva kotle jedou úplně naplno, až se jako mi těžko s nima bude teda překřikovat, musím říct. Takže nadšenej, určitě vás bude zajímat, kolik to stálo třeba, byly to za nějaký jako kutrosá levný lístky, jako na, co se týče stadionu, vzal jsem to naproti hlavní, takhle kousek do strany. Moc jsem si nemohl vybírat, teda jsem byl překvapený, že ti prostě přidělejí ti lístek. Stál třeba 600 na naše, možná 500, vůbec jako je tady podezřelé levno, tak se
Až se trochu bojím, že jsem nějak nepochopil ten kurz přepočet toho jenu na korunu. Ale fakt vlastně jako najíte se tady od stovky do 200 úplně jako fantasticky a samozřejmě je to autentická jako japonská kuchyně, což se lezdy u těch našich sushi a čínských restauracích jako říkat nedá. Tady na staďáku máš normálně pivo, tady je teda sponzor Asahi, což je skoro okolností majitel plzeňských pivovarů, takže naši domácí. A v občerstvení našel jsem tady klobásy dokonce, jo? Takže když bys jako chtěl si dát tu klobásu a pivo, tak můžeš, ale jinak vlastně klasický. Oni mají takový ty smažený věci hodně v té temtuře, ale stejně tak nudle, stejně já jsem měl nějaký párek vlastně v rohlíku bez párek na špejly. Oni tady ty s těma špejlema hodně operujou, i třeba v restauracích, že si dáš spoustu takových malých špejlí a ochutnáváš různý věci. Draken mě na jednu vzal, tak musím poděkovat. A tady teda vlastně bylo to opravdu jako velká variace, takže si jako mohl vybrat. Nebylo to jako na Spartě třeba, když máš vlastně tyhle klobásu nebo pálivou klobásu jako víceméně. Takže teď už se trošku stišil, teď už se nebudu toho, možná vám ještě jednou ukážu tamhle hosty furt. Takhle to bylo plný v podstatě od začátku, takže jako žádná velká změna. A teď už no furt 10-12 minut po konci a furt se vlastně fandí, přestože jako domácí furt ještě fandí, přestože dostali klepec víceméně od velkých rivalů tady městských, jo. Já teďka jedu zpátky do Tokia, zkusím, doufám, že se mi podaří chytit Shinkansen, který bych chtěl jenom vyzkoušet. On teda asi jako mezi Yokohamou a Tokiem nepojede těch jako 300 km v hodině, ale tak jenom vlastně se jako onboardnout a aspoň se to vyzkoušet. Zítra ještě jdu na výstavu, jsem tady vlastně díky Tokyo Game Show. Vy teďka asi koukáte, já vůbec nevím, kde se mi to podaří to. Místní hrozný Miloušové, teda musím říct, že vlastně i s takovou pokorou a vlastně jako pokora je asi to, co tady jako člověk cítí nejvíc. A musím říct, že teda kdybych si jako mohl odvíct dvě jamba jako pokory do České republiky a tam jí rozdat, tak se teda jako vůbec nebudu zlobit. Takže to byl takový mini reportíček z Yokohama Tokyo FC 1-3 teda. Bylo to utkání jako 7.–9., ale musím říct, že jsem si jako nemohl moc vybírat. Jsem hrozně rád, že jsem to viděl, protože to byl úžasný zážitek, už jenom kvůli těm fanouškům. A až se vrátím do Prahy, podle mě se mi nepodaří podcasty ani moc drby, teďka na to fakt není čas, ale doufám, že zase se nějak ozvu s nějakýma článkama anebo videama. Tak, ještě jednou vám to takhle ukážu. Trošku vám to stáhnu. Takhle no, hele, je to původně nějaký podle mě olympijský stadion, prostě máš tady atletickou dráhu, ale jinak fantastický. A co musím říct, úplně poslední věc vlastně, postřeh, hrozně se mi líbí, jak tady mysleli na děti. Je to opravdu takový jako kid friendly, nebyla v podstatě žádná sekurita, ale tady je to trošku jiná kultura. Nakonec úplně, jestli můžete seženat ty letenky, tak pokud jsem fakt jako neskonil ten kurz jenu, tak je to tady fakt teďka jako nesmírně levný. Pro chlapce, který ještě zažil takové ty postkomunistické výlety, kdy vlastně všechno bylo strašně drahý a vy jste si museli rozmýšlet každou koblihu, tak je to vlastně neuvěřitelný a musím říct, že si to... Hele, ale furt ty fanoušci tady ještě vlastně docela jako zůstávají. Tak mějte se krásně, zdravím do Čech, do České republiky nebo do Čechie. Občas to tady v těch rolovacích těch jako pletou, ale já to se nedá nic dělat. Yokohama, Tokyo FC, 1-3, krásný zážitek. Mějte se, fotbaloví fanatici.